Paní, jste v pořádku? Ne, to v tom křuplo a hrozně to bolí. A já s tím nemůžu vůbec hejbat. To bude asi zlomené. Zavolám sanitku. Jo, to budeš hodná. Záchranná služba hlavního města Prahy, dobrý den. Dobrý den, jsem teď tady v parku v Hájecké ulici a je tu paní a asi má zlomené předloktí. A krvácí ta rána. Ne, má tam jenom modřinu. Nemůžu hýbat. Dobře, posílám k vám sanitku. Důležité je teď s tou rukou nehýbat. Dobře, děkuji. Sanitka už jede. Hodná holka. Držte si ruku tou druhou rukou, aby vás to nebolelo. Držím, no, držím. Můžete vstát. Zkusíme to teda. Budeme si sednout na lavičku. Dobrý. Dobrá. A není vám zima? Zima mě není, ne. Ale bolí to. A nebolí vás ještě něco, nebo jenom to? Ta ruka, já si ji vůbec nemůžu ani pohnout. Jak to bolí. Sedí se vám dobře? Sedí. Jak s tou rukou pohnu, tak to bolí hrozně. Ženo. Zlomeniny končetin jsou bolestivá zranění a jejich léčba bývá mnohdy dlouhodobá. Pokud se k takovému úrazu dostaneš, zjisti situaci a okolnosti úrazu. Tom křuplo a hrozně to bolí. Zjistíš-li závažný příznak, jako je například pocit nebo zvuk prasknutí při úrazu či výrazné omezení pohyblivosti, bude nutné lékařské ošetření. Končetinou zbytečně nemanipuluj, případně ji zafixuj. Držte si tu ruku druhou rukou a nehýbejte se. Až do příjezdu záchranné služby komunikuj se zraněným a zajisti mu tepelný komfort a pohodlnou polohu, která mu bude vyhovovat.